asi to zkusíme. Vystačíš se mi? Co chceš jako vidět? Do tebe. Celou. Celou. Nahou. No, pomalinku. Pomalinku. To můžeš kamerou. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Jsme tady správně hodně té práce? Uvidíme. Já jsem Gina. Aiko, dobrý den. Mě těší. Srdce. Jak jsi říkala tvé jméno? Aiko. Ano. Tak co ti se přivádí? No, já bych chtěla práci u vás, já jsem viděla na internetu, tak mě napadlo, že bych to mohla zkusit, protože jsem teďka hodlám přestěhovat, tak hledám nové zaměstnání a ta vaše mě zrovna zaujala, tak jsem si říkala, že proč to neskusit. Hele. Měla bych tady pro tebe možná jednu nabídku. No, poslouchám. Ale jedná se to něčeho i trošičku jiného. Ta nabídka je natočení lesbické scény v americkém filmu. Mhm. Tak to nevím, asi na to bych neměla. Je tam $1000 za den. No, ty peníze jsou hezký, jsou lákavý, ale s tím se nejsem jistá. Jedná se o erotický americký film. Aha. Neděláš tam nic prostého v podstatě. Líbání a vlastně improvizujete. Žádný pořádný sex nebo takhle. Žádný porno. No, já nevím, to jsem nikdy nezkoušela, nikdy jsem to nedělala. Máš tam $1000 za den. Tak to je hezká nabídka, ale něco mi říká, že asi bych to nezvládla. Proč myslíš, že bys to nezvládla? Nikdy jsi nic nedělala s holkou. Nikdy nic. Ani jsi nikdy s tvojí kamarádkou nelíbila. Bohužel. Bohužel? Bohužel ne. Takže bys chtěla se s ní líbat? Nad tím jsem nikdy neuvažovala. Ale je tady ta možnost. Asi by mi to přišlo takový zvláštní. Ještě abych se bála, byla bych nervózní. Proč? Je to herecká scéna. Je pravda, že herečka by měla zvládnout cokoliv. Přesně tak. Víš, kolik hereček se ve filmu líbilo? Myslíš si, že bys to nedokázala zahrát? Za $1000 na den? Nejsem si úplně jistá. Proč si nejsi jistá? Vysvětli mi to. Měla bych strach před kamerou. To je Vypadá ještě to- méně lidí, než když si předváděla spodní právo. Ale pak to všichni uvidí a mám strach, že se ztrapním a vůbec mi to nepůjde. Budu nervózní. Tam se netočí všechno naraz, protože to máš režiséra, pokud se ti to nepovede, jdete znovu. Je to film To je pravda. a jedná se o líbání, můžeš si představovat nějakého krásného herce. A třeba taky spoustu herců známých tam potkáš. To zní hezky, ale nevím, co by mi na to řekl můj přítel. Myslím si, že tvůj přítel by byl určitě rád. Myslíte? Jo, že by tě viděl, jak se líbáš s holkou. Tak. Co kdybys to se mnou zkusila? S vámi? Jako to líbání? Můžeš tykat. To líbání. Vám to nevadí? No, mně to určitě nevadí. No, asi můžeme. Jistá? Ale já nevím, jestli by tam chtěli jenom líbání. Co by ještě chtěli? Proč to musí být možná nahá? Tak asi to zkusíme. Tak, já se zeptám, co tě tam přivádí. Inzerát. Jako tak propagujete inzerát, tak jsem prostě přišla na inzerát. Dobře, tak jo. A co bys měla zájem? Co bys chtěla dělat za práci? Všechno. Peníze. Peníze.
Jo, na finský jsem. Jo, dobře, no. Tak jo, tak my se dostaneme k tomu všemu, co chceš dělat. Takže když mi kolik tě je? 20. 20. Jo, hele, já se tak casting budu ještě 3 týdny natáčet. Tady je asistent, toho si nevšímej. Hej. Čau. Jo, taková, jsi rozhlednaná, taková. Sorry. Jo, a chodíš do školy, nebo měla jsi rodiče, jestli třeba měli nějaké vychování, víš? No jasně, že jsem je měla. Jo. Každý má rodiče někde. Jo, a vychovávali tě. No to, jo, snažili se. Nebo jste dělali tohle z toho? Promiň. Aha, dobře. Dobře, tak. Chtěla vysvětlit tu kameru. Když teda chceš dělat všechno, tak to bude potom následně pro klienty, jako tvoje prezentace. Tak možná by bylo dobré, aby si tu prezentaci tak nějak se prezentovala jakoby na lépe. No, tak na tom bude pracovat. Jo, paráda. Šéfko, prosím vás, bude mít problém se zvukem. Mohla by si vyndat tu žvíkačku, to strašně mlaská, jako. A jo, že ty postavy jsou obrovské. Ne? Jo. To pak někdo uklidí, ne? Ty. Já. No. Proč já? Já jsem tady na nějakém inzerátu, proč by tady měl uklidit žvejkačky? A přijde ty normální všude takhle dávat jako pod stůl žvěkačky. Myslíš, že se strčí zpátky do dusy, ne? Tady já jsem neviděla žádný koš, potom už půjdu do toho cestu, jo? Tak na to nezapomenu. Nezapomenu. Takže stálý není žádný. S holkama dělá ty problémy nějak natáčet? To vůbec ne. Ty jsi to říkala takovým hezkým úsměvem. Takže jako holky máš ráda? Jo, no a co třeba zkušenosti z toho sexu, jako spala jsi s holkou? Už jo. Už jo, s klukem asi předpokládám taky, když náhodně. No a třeba najednou holka kluk. Taky. Prostě, já takže zkušenosti s ním. No a třeba nějakého nejzajímavějšího si jako dělal, co se týče toho sexu. Tak já se tam hlavně kvůli tomu, aby to mohla s takými třeba zkušenosti, že jo. Tak jako jak jsi daleko, co by si mohla přijít, že to bylo jako nejzajímavější zážitek. Třeba nevím, dám příklad, bylo jich tam 10, nebo dám. No, byli jsme 4 holky a 1 frajer. Tak asi to by bylo. To mělo si plný ruce, co? No to mělo, no, nejenom ruce. No. Že úplně taková divoška. Droho, no. Jsme tady zase tak často nemáme. Ne? Tak aspoň v něčem jsem výjimečná. No, ale vypadá, že se dobře. Byste by mohla něco být zajímavého, ale Dík, no. není zač. Takže by se mě ukázala tak nějak, by se postavila. Co chceš jako vidět? Do tebe. Celou. Celou. Nahou. No, pomalinku. Pomalinku. To můžeš